Ahoj, my jsme Debráři ze Stříbra. Tohle je Ameška, já jsem Eva a tohle je Monča, Kája, Áďa a Míša. Je nám 12 až 14 let a společně se zabýváme fyzikou, chemií, celkově přírodními vědami. A za naše největší úspěchy považujeme první místo v celostátním kole ChemQuest, první místo na poháru vědy a postup na Expo Science International 2019 v Abu Dhabi. Teď vám ukážeme náš nejnovější projekt Slavní věci a objevitel. A jako první pokus se nazývá máme vodní perly. Potřebujeme velký odměrný válec, obrázek, vodu a vodní perly, které jsou po navoptání tvořeny z více než 99% vodou. Po jejich zalití mají stejný index lomu jako voda a prosvítá jim světlo a proto obrázek můžeme vidět. Druhý pokus je otáčející se pingpongový míček, který je na třetí zákon, tedy akce a reakce. Když pomocí brčka foukneme do pingpongového míčku, pingpongový míček se roztočí, ale opačným směrem, než jsou brčka navedena. Je to díky tomu, že vzduch unikající z brček roztočí celou konstrukci. Jako další tu máme Franklinovy zvonky. Vše se opakuje a my proto slyšíme lehké zvonění. Právě Franklinův elektroskop tu máme jako první pokus. Přes kancelářskou svorku nabijeme na povrch plechovky a z povrchu plechovky se náboj rozšíří do kousku alobalu. Kousky alobalu se od sebe oddálí a protože jsou nabity souhlasným nábojem, zůstanou. Když se jich dotknu, vybíjí se a vrátí se do původní pozice. Další pokus se jmenuje deformované obrazy. A potřebujeme k tomu dvě sklenice naplněné vodou a nějaký obrázek se vzorem. My různé podměty vidíme tak, že světelné paprsky pronikají do sítnice našeho oka. Takže když se podíváme skrz sklenici na obrázek, tak se nám obraz jeví zrcadlově obráceně. A to je proto, že přítomnost vody ve sklenici obrací směr chodu paprsků. A taky kulový a válcový tvar sklenice funguje jako